Let us pray. Ve bu beşimizin son defa birlikte oluşuydu. Vítejte u další filmové rychlovky, pravidelného pořadu, který vám každý čtvrtek představuje aktuální premiéry v našich kinech. Batmana se Supermanem jsme představili v samostatném speciálu, a tak rovnou pojďme na další filmy. Soudobé horory často spoléhají na předvídatelné lékačky a stokrát viděná klišé. Čarodějnice je naštěstí jiná. Podíváme se do Nové Anglie 17. století, kde se rodina osadníků vypraví žít za hranice civilizace. Tvrdý životy má pomoci překonat Bůh, avšak zdá se, že v neprostupných lesích sídlí spíš ďábel. Film je hodně autentický a zaujme už jen pohledem na tehdejší život. Náboženství a pověry prosté rolníky zcela ovládají a rodina se začíná postupně rozpadat. Kolem psychologického dramatu se navíc čím dál tím víc stahuje smyčka temných sil z lesa. Na prvoplánové strašení dojde jen výjimečně, ale všudy přítomné zlo se dokáže nepříjemně zarýt pod kůži a nabídnout tak opravdu nevšední hororový zážitek. Mustang byl jedním z letošních kandidátů na Oscara za nejlepší neanglický film a konečně dorazil i do našich kin. Snímek pojednává o pěti sestrách z malé vesničky na tureckém venkově, které vychovávají teta a strýc. Místní komunita je hodně tradiční a když dívky naprosto nevinně dovádějí s chlapci na pláži, vzbudí to pozdvižení. Dívky čeká domácí vězení, nucené sňatky a psychický i fyzický teror. Představitelky pěti sester si vás okamžitě získají a každé další příkoří ve vás vzbudí silné rozhořčení a frustraci. O to je potom sladší, když se dívkám vloudí do života nějaká radost, byť by měla být sebemenší. Mustang je nabitý emocemi a v žádném případě si jej nesmíte nechat ujít. Olga Hepnarová je silně kontroverzní osobnost ze 70. let minulého století a na sfilmování její příběh čekal až dodnes. V časech tuhé normalizace Hepnarová najela nákladním automobilem do hloučku cizích lidí, 8 nich usmrtila a další zranila. Svůj čin provedla naprosto vědomně. Tvrdila, že se tak chtěla pomstit společnosti za veškerá životní příkoří, kterým byla v časech těžké normalizace vystavena. Film začínajících režisérů je poněkud neučesaný a nesoustředěný. Na druhou stranu nabízí zajímavý černobílý vizuál, správně sevřenou atmosféru a uhrančivou Michalinu Olšanskou v hlavní roli. Hepnarová nebude úplně pro každého, ale minimálně návštěvníci klubových kin budou rádi, že v českém rybníčku vzniká snímek, který se úspěšně vymyká zajetému trendu hořkých komedií pro celou rodinu. To je z dnešní filmové rychlovky všechno, ale pokud jste ho ještě neviděli, máme pro vás také speciál o filmu Batman vs. Superman Úsvit spravedlnosti. Recenze jednotlivých filmů, další filmové novinky a články najdete na fandimefilmu.cz.